Sada nástrojů PowerTools pro kem systém Autodesk PowerMill ve své poslední verzi 1.3 přináší několik drobných vylepšení, které si v tomto videu představíme. V prvé řadě byl doplněk PowerTools aktualizován, aby podporoval poslední verzi PowerMill 2021. S touto verzí PowerMillu souvisí první vylepšení, které uživatel umožňuje nastavit si výkon procesoru, který bude použitý pro výpočty v PowerMill. Právě PowerMill 2021 touto funkcí disponuje, ale bez volby v grafickém prostředí. Aby si uživatelé tedy nemuseli pamatovat příkazy pro nastavení výkonu procesoru, přidali jsme do Power Tools do části automatizace rozbalovací seznam, pomocí kterého si snadno nastavíte požadovaný výkon pro PowerMill. Takže v případě, že jste zvyklí mít spuštěné například dva PowerMilly a pracovat na dvou různých projektech současně, můžete pro první PowerMil nastavit výkon například 70% a ve druhém PowerMillu nastavit výkon procesoru například na 30%. Pokud požadujete mít k dispozici maximální výkon svého procesoru pro výpočty drah nástrojů, nastavíte 100% a kliknutím na tlačítko nastavit, jste informováni o tom, že tedy toto, tato vaše volba byla Použita. Dalším vylepšením je přidání tlačítka pro okamžitý výpočet aktivní dráhy. Pokud tedy potřebujete vypočítat dráhu, která má nastavené všechny požadované parametry, ale nebyla doposud spočítána, to znamená, tato dráha má ve stromu ikonku kalkulačky, je možné tuto dráhu pomocí Power spočítat, aniž by bylo potřeba otevřít tabulku nastavení. Stačí tedy dráhu pouze aktivovat a v Power Tools zvolit výpočet aktivní dráhy a tato dráha začne být automaticky počítána. Tato volba spočítá vždy jen aktivní dráhu nástroje ve stromu. V případě, že byste chtěli spočítat všechny nespočítané dráhy ve stromu, použijte potom standardní variantu vypočítat dráhy, kterou najdete pod pravým tlačítkem myší Ustavení, anebo proces výpočtu, pokud nepracujete s Ustavením, ale pracujete přímo s volbou dráha nástroje. Na závěr jen připomenu, že doplněk Power Tools je zdarma pro všechny uživatele, kteří mají licenci Autodesk PowerMill od CAD a instalaci doplňku si můžete stáhnout na portále podpory na stránce